ještě kde? Starý. Lidi tam opadají u nich. Ale tak každý tu má jinak, jo. A říkám, já ho jako osobně neznám v rodině, protože jsem ho tam lidi nebavil. Ale třeba to bude nám tak... Nebo a i třeba ten machný, ne? Jakože ještě třeba říkal, že byl nějaký jinak, ale na chvíle trenu, že nebyl tak, ale říkal, ale jsem se podíval. Teď se podívám na značku, jsem se víc zadívala, kdo to je, už jsem jenom viděla, jak ne, ale jo, jo, takže to byl mladý krásný. Tady bylo
taky 630 dosmatou před pochodem. Jo? No. Ah!
Oh,
Ich weiß nicht,